Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes osedláme draky a podmaníme si planetu. Máte rádi akční rubačky? Výborně. Darkness Rises je rychlá a brutální akční hra od japonských autorů, což znamená hned několik věcí. Jednak je to přehnaná akce, kdy během pár máchnutí obří mečem zlikvidujete desítky nepřátel. Také jsou tu obří draci, mix všemožného fantasy, narazíte třeba na orky, středověké křižáky i moderně vypadající fantasy hrdiny. A především pak také spoře oděné hrdinky. Tedy snad vás to neurazí. Mít vlastní planetu je sen. Leckomu by stačilo auto či třeba dům, ale vy nyní získáte celou planetu plnou dinosaurů. Klepáním na displej a otřesy získáváte herní měnu, za kterou stavíte nové osady, vylepšujete svou dinosauří civilizaci a hlavně pak objevujete nové druhy. Je to sice nekonečná klikačka, ale vypadá moc hezky a rychle si vás podmaní. Jestli jste někdy byli náměsíční, téma této hry vám bude povědomé. Vstanete totiž z postele a poslepu se vydáte k zrcadlu úzkými uličkami, kde neustále hrozí smrtelný pád. Vy se pak musíte postarat o to, aby se hlavní hrdince nic nestalo. Cesta je totiž vážně nebezpečná a plná náhlých zatáček. Aby toho nebylo málo, můžete třeba sbírat vtipné oblečky. Dnešní díl jako obvykle zakončíme nějakou příjemnou postřehovkou. V této se snažíte dojet co nejdál nebezpečným potrubím. V něm na vás čeká řada překážek. Ty se velmi často ještě nějak otáčí či mění. Mnohdy vám tak nezbývá než správnou cestu odhadovat a v případě nutnosti okamžitě reagovat na změny. Stačí jedno zaváhání a vaše cesta končí. Popravdě jsem rád, že jsem ve skutečnosti nikdy žádným potrubím nelezl. Ty překážky by mě asi dostaly.